Váček, Ofenzíva v Pacifiku Část osmá Okamžitě po seskoku zaujali parašutisté na přístupech k letišti obranu pro případ nenadálého přepadu a začali připravovat přistávací dráhu přijetí letounů s vojáky australské sedmé divize. Plamenomety sežehávaly husté, chomáče vysoké trávy, urovnávaly povrch, odstraňovaly překážky. Příští hodne ráno již mohly přistát první C-47 s praporem ženistů. Za jejich přispění práce rychle pokračovala a o 24 hodin později dosedly letouny přivážející z letiště Merillian velitele 7. divize generálmajora George v Vaseje jeho štáb a část australské 25. brigádní skupiny. Další přilétali Sport Moresby s jednotkami 7. divize, které už 10. září vystřídali v obraných postaveních parašutisty. Za 14 dnů po provedení výsadku ženisté dokončili dvě 2000 metrů dlouhé souběžné přistávací dráhy a zahájili práce na šesti dalších obsazení nad Zabu vzdušným výsadkem a jeho rychlá přeměna v důležitou leteckou základnu značnou měrou uspíšili pát Lae. Jak již bylo řečeno, před zahájením operace proti Lae měly spojenecké síly na Salamouské frontě přejít do útoku, aby japonské velení nabylo dojmu, že hlavním cílem nadcházející ofenzí, ofenzivy je Salamanoa. Jednotky australské třetí divize postupující z Vau se proto spojili s oddíly americké 41. divize vyloděnými v Nasauské zátoce a podporovány letectvem a dělostřelectvem začaly zesilovat tlak na Salamouském směru. Lest se zdařila. Po celý červenec a srpen Japonci posilovali Salamau na úkor Láje. Přisunuli tam tolik vojáků, že Salamouská posádka Tvořená hlavními silami japonské 51. pěší divize, doplněné a zreorganizované po těžkých ztrátách utrpěných za bitvy v Bismarkově moři, čítala kolem 8000 mužů, což bylo čtyřikrát víc, než jich v tu dobu zůstalo v laje. Spojenecký postup na Salamou nebyl, znaleka, nebyl zdaleka snadný znovu se projevovaly všechny obtíže provázející boje v džungli. Bylo třeba překonávat hřebeny s výškou od 200 do 1000 metrů a za krkolomnými sestupy ze strásných útočí úbočí následovalo šplhání do prudkých svahů na dalším kopci. Japonci členitého terénu plně využili ke svému prospěchu. V nejvýhodnějších postaveních rozmístili automatické zbraně, vybudovali okopy a bunkry s navršené zeminy a klád. Velitel Sam Salamouské posádky a současně velitel 51. divize, generál poručí Hidemiku Nakano, řekl 24. srpna v projevu ke svým vojákům. Udržet Salamou je odpovědností naší divize. Tato postavení jsou poslední obranou linií a dál už neustoupíme. Když nebudeme schopni je udržet, padneme v boji. Já sám spálím divizní vlajku a i nemocní se musí zvednout a svést poslední boj muže proti muži. Nikdo se nevzdá do zajetí. Císařský hlavní stan však byl jiného názoru. Udržet bylo třeba především Lae. Vylodění Australanů 4. září mezi Lae a Finchhafenem a vzdušný výsledek v nadzabu o den později natolik znepokojili velitele 18. armády Grenár Polůčíka a že 8. září na kanovi nařídil salamuhu vyklidit a stáhnout se dole. Ústup začal 11. září a o tři dny později první Naka Nakanovovi kolony dorazily doláe. 11. září také předsunuté australsko-americké oddíly. Překročili poslední vodní překážku před Salamovou a následujícího dne bylo v jejich rukou letiště i vesnice držená Japonci po 18 měsíců. Skončilo jedno vyčerpávající tažení, ale účelu bylo dosaženo. Vojska, zničená v jeho průběhu nepříteli, zoufale chyběla vlaje. Situace Japonců vlaje se rapidně zhoršovala. Od východu se blížily brigády australské 9. divize jednotky australské 7. divize postupovaly s vnitrozemím Markhamským údolím a v patách za Nakanem ustupujícím ze Salamoui se, Salamou, se tlačili oddíly australské 3. a americké 41. divize. Adachi si uvědomil, že japonské 51. divizi spolu s dalšími jednotkami bránící Lae je, hrozí obklíčení a úplné zničení. Ke stejnému závěru došel i velitel 8. armádní oblasti generál Imamura a císařský hlavní stan. Za těchto okolností zbývalo jen jediné, i když drastické řešení – vyklidit i laje a soustředit se na obranu Finchhafenu. Vzhledem k tomu, že spojenecké loďstvo kontrolovalo podbřežní vody a vzdušný prostor ovládali spojenecké letouny, nebyla možná evakuace po moři. Na Kano velitel posádky v Lae, generálmajor Ryoichi i velitel námořních jednotek na laeské základně kontradmirál Mori proto obdrželi dačího rozkaz stáhnout se do vnitrozemí a zahájit 80-kilometrový pochod napříč Honovým poloostrovem na jeho severní pobřeží k osadě SIO. Současně bylo nařízeno japonské 20. pěší divizi, která už po řadu týdnů byla zaměstnána budováním strategické silnice madang práce zastavit, přesunout se k Finchhafenu, posílit jeho obranu a jeden pluk neprodleně vyslat na pomoc ustupující 51. divizi. Evakuace Lae začala 12. září. A již 15. září je opouštěli poslední japonští vojáci. Dne 10. září vyrazila Merhemovým údolím Klaje australská 25. brigáda letecky připravená do Nadzabu. O čtyři dny později se dostala na dostřel 75 mm japonských děl, tvořících součást původní obrané linie. Po prudké steči příštího dne byly nepřátelské baterie umlčeny a zlomen odpor zadržovacích oddílů kryjících ústup hlavních japonských sil. Ráno 16. září čelní jednotky brigády Laje obsadili, odpoledne dorazila i 24. brigáda 9. divize postupující od řeky Bůzu. Japonci ztratili jeden ze svých nejmíznamnějších opěrných bodů, na severovýchodním pobřeží Nové Gvineje. Po odchodu z Laje měli japonští vojáci před sebou dlouhý a nesmírně obtížný přesun velmi těžkým terénem. Byl to jeden z ústupů poznamenaných velkými ztrátami a strádáním, jakých zažila armáda Japonska v Tichomoří nespočet. Vydali se na pochod se zásobou potravin na deset dnů. Ta však byla spotřebována už v polovině cesty. Poté se udržovali naživu tím, co v džungli našli. Jedli trávu, kořínky i kůru ze stromů. Přestože většina těžké výzbroje a výstroje zůstala v laje, dělostřelci zpočátku vlekli několik polních děl. Po pár dnech byla zanechána na cestě. Mnoho vojáků odhazovalo i pušky a přílby, vyčerpaní a nemocní zůstávali ležet a bez pomoci umírali. Více než devět tisíc mužů vyšlo z laje. A když se v polovině října objevila na dohled osada Sio na severním pobřeží Huonova poloostrova, bylo jich o dva a půl tisíce méně. Například z dvou tisíc moriho námořníků došlo sice patnáct, Ale jen 400 z nich mohlo udržet zbraň. Stovky mužů bylo nutno okamžitě převést do polních nemocnic. MacArthurův štáb původně zamýšlel zahájit útok na Finchhafen šest týdnů po vylodění ulaje. Dvě nové skutečnosti si ale vynutili změnu plánů. Jednak to, že obsazení Salamaui a Lae bylo provedeno podstatně dřív, než se předpokládalo, jednak zprávy o přesunu japonské 20. divize k Finjasáfenu. Divize, která se vydala na pochod 10. září, měla sice před sebou přes 300 km obtížného terénu, ale pokud by dorazila do Finjasáfenu před začátkem spojeneckého útoku, významně by posílila jeho obranu. Bylo proto rozhodnuto termín zkrátit a s útokem započít už 22. září. Den před určeným datem, velitel 7. výsadkého svazu, kontradmirál Barbey, schromáždil v flotilu vyloďovacích plavidel. Na jejich paluby nastoupila australská 20. brigáda a v odpoledních hodinách lodi zvedly kotvy a podél pobřeží Huonova poloostrova směřovali k široké písečné pláži, nacházející se 10 kilometrů severně od Finchhafenu. Po dělostřelecké přípravě, zajišťované podpůrnou skupinou torpédoborců, ve 4 hodiny 45 minut ráno 22. září, ještě za tmy, vkročili první oddíly Australanů na břeh. Odpor nepočetních obránců, soustředěných na okraji džungle, byl zoben během několika hodin. Velitel finžafenské posádky, generál major Eizo Yamada, disponoval asi čtyřmi tisícovkami mužů. Sice správně odhadoval, že opo, po obsazení Lae je na řadě Finchhafen, ale předpokládal, že útočníci budou přicházet z pevniny. Proto umístil tři tisíce mužů v obranných liních jižně a západně od města. V městě samém a přístavu jich ponechal necelý tisíc a pouze několik set vojáků se nacházelo v prostoru, ve kterém nakonec došlo k vylodění. Hlavní japonské síry zaujaly výhodná postavení v pohoří Satelberg, vzdáleném asi 10 km západně od invazní pláže a dominujícím celé oblasti Finchhafen. Když generál poručík Adači dostal zprávu o vylodění, nařídil Jamadovi stáhnout k Satelbergu, další jednotky, odtud podniknout proti úder a invazní vojska zničit nebo je alespoň zdržet do doby, než dorazí 20. divize, která se v tu chvíli nacházela asi 160 km od Finžáfen. Veliteli 20. divize generál poručíku Shigeruovi Kitagirimu současně rozkázal, aby se pokusil přesun maximálně urychlit. Australská 20. brigáda, postupující od vyloďovacích pláží, se zatím blížila k Finžáfen. Na důraznější nepřátelský odpor narazila až na březích Malé říčky, protékající asi kilometr od města, kde zaujali postavení japonští námořníci. Dne 1. října, poté, co byla posílena dalším praporem, brigáda zahájela rozhodující útok. Po dělostřelecké přípravě a sveteckou podporou se tři australské prapory probíjeli krok za krokem před 24 hodin po zahájení útoku vnikli do Finchhafenu a obsadili přístav. Poté ve městě zůstaly jen zajišťovací oddíly a větší část 20. brigády se stáhla zpět k invazním plážím, odkud hodlala napadnout silná a nebezpečná japonská postavení v pohoří Satelberg. První část japonské 20. divize v počtu dvou tisíce mužů se po namáhavém pochodu přiblížila 30. září na vzdálenost 90 km od Finchhafenu a přes všechnu snahu trvalo dalších 14 dnů, než dorazila k Sattelbergu a připojila se k jednotkám generálmajora Yamady. <těk> Generálporučík Kitagiri se ale dopustil stejné chyby, jako mnoho jiných japonských důstojníků za obdobných situací v předchozích i pozdějších operacích odehrávajících se na Tichomorském válčišti. Namísto toho, aby před napadením nepřítele soustředil všechny své síly, Kitagirin rozkázal podřízeným velitelům útočit hned, jak dosáhnou operačního prostoru. Navíc měl japonský generál Smůlu, neboť 15. října, těsně předtím, než zahájil z východních svahů Satelbergu proti ofenzívům, se Australům podařilo najít u zabitého japonského důstojníka písemný rozkaz, písemný rozkaz, se všemi podrobnosti chystané akce, což jim umožnilo včas a co nejlépe se připravit. Dne 16. října Australné po těžkých bojích odrazili dva prudké útoky a nepřátelský nápor neustával ani v následujících dnech. Bylo zřejmé, že jedna brigáda nemůže sama teď už podstatně silnějšímu nepříteli dlouho odolávat. Spojenecké velení proto přisunulo do Finžáfenu další dvě brigády australské 9. divize. První dorazila již 20. října a druhá 17. listopadu. Tím se situace zásadně změnila. Velitel 9. divize, generál major Ten, mohl převzít iniciativu, a za podpory tanků, dělostřelectva a raketomety vybavených člunů, operujících podél pobřeží, přešel do protiútoku. Japoncům nepomohl ani to, že velitel 18. armády, generál poručík Adachi, podstoupil strastiplnou cestu ze svého velitelství v Madangu, aby vojáky 20. 20. divize osobně povzbudil. Dne 8. prosince Wooten obsadil satelberg. A 20. divize se například s velitele 8. Armádí, armádní oblasti začala stahovat podél pobřeží Huonova poloostrova na západ k 90 km vzdálené osadě SIO. Australé se vytrvale drželi Japoncům v patách. Cestou nacházeli nemocné, raněné a mrtvé, kteří námahu ústupu nevydrželi a padali po stovkách. Japonská divize která měla 10. září 12 526 mužů, byla do začátku prosince zredukována na polovinu. Obsazením Finchhafenu a Sattelbergu boje na Huonově poloostrově sice neskončily, ale hlavních strategických cílů v oblasti důležitého zálivu bylo dosaženo. Japonci ztratili několik letišť, přístavů, a především kontrolu nad novogvinejským pobřežím Vityazovy úžiny. Kapitola 3. Válka na severu. Zatímco v jižním a jihozápadním Tichomoří vojska admirála Holzeje a generála McArthura zápolila v dusném vlhku tropických džunglí a pod sálavým rovníkovým sluncem na severu v řetězu Aleutských ostrovů oddělujících severní tichý oceán od Beringova moře, se vedl boj v mrazivých vychřicích, sněhových bouřích a mlhách převalujících se nad ledovými vodami. Aleutské ostrovy, území Spojených států amerických, tvořící most mezi americkým a azijským kontinentem, navazují na Aljašský poloostrov a pokračují mírným obloukem v délce 1740 km na západ k sovětské kamčatce. Kde není obnažená skála, tam pokrývá jejich povrch koberec suché, zetlelé trávy, místy silný více než metr, a pod ním je černý sopečný popel, měnící se za vytrvaných dešťů v bláto. Na začátku války byly aleuty neobydleny, kromě americké vojenské a námořní základny, Dutch Harbor, na ostrově Unalaska a pár osadníků na Atce a Atu. Na Aleutských ostrovech je jen málo míst vhodných k výstavbě letišť. Proto je tam američané před vypuknutím války nezřizovali. Teprve na začátku roku 1942 postavili 1600 metrů dlouhou vzletovou dráhu na ostrově Umnak. Její povrch vzhledem k nedostatečně kompaktnímu podloží tak péroval, že přistávající stíhačky byly po dosednutí vymršťovány až do výšky 10 metrů a když přistával těžký bombardér, začala vybrovat celá procha. Piloti tvrdili, že je to totéž jako přistávat na madraci s ocelovými pružinami. Po této zkušenosti američané od dalších pokusů vybudovat v autách letiště na řadu měsíců upustili. Počátem května 1942 se americká radiorozvědka z rozšifrovaných japonských depeší dozvěděla, že v souvislosti s útokem na Midway Japonci připravují i operaci proti Aleutským ostrovům. Veditel tichomorského loďstva, admirál Nimitz, ze skromných rezerv, které v té době měl, 21. května urychleně vytvořil osmý operační svaz, zařadil do něj pět křižníků, 14 torpedoborců a 6 ponorek a pod velením kontraadmirála Roberta Teobalda jej vyslal na sever. Císařský hlavní stan zpočátku sousedil pozornost na tři americké základny v této oblasti Dutch Harbor, Umnak a studený záliv na Aljaském poloostrově. Hodlal je silným námořním výsadkem obsadit, a američanům tím zabránit v eventuálním užití severní cesty k útoku na Japonsko. Později byly plány upraveny, protože napadení Midwaye a operace v jižním a jihozápadním Tichomoří kladly na japonské loďstvo takové nároky, že nezbýval dostatek plavidel k provedení rozsáhlejší akce na severu. Tak v květnu 1942 spolu s hlavními silami spojeného loďstva, Mířícími k Midveji vyplul i viceadmirál Hosogaya v čele Severního svazu, tvořeného dvěma úderným, druhým úderným svazem, který obsahoval dvě lehké letadlové lodi a tři těžké křižníky a dvěma okupačními svazy určenými k obsazení západních Aleutských ostrovů Kiska a Dak. A atu. Viceadmirálovým úkolem bylo zaporé přeslyšit Američany, že hlavní japonský nápor míří na sever a tím je přimět, aby stáhli alespoň část svých sil z oblasti Midveje a za druhé zničit zařízení, která by mohla sloužit k podpoře letecké ofenzivy proti Japonsku ze severu. Konkrétně vyřadit Dutch Harbor a za třetí zajistit vylodění pozemních vojsk na třech zmíněných ostrovech. V ranních hodinách 3. června 1942 se lehké letadlové lodi Rudio a Junio, těžké křižníky Takao a Maya a tři doprovodné torpedoborce druhého úderného svazu kontraadmirála Kakujiho Kakuty přiblížili k Dutch Harboru. Kontraadmirál Theobald nejprve soustředoval z různých částí Tichomoří připlouvající plavidla svého osmého operačního zvazu, když byl postaven před obtížné rozhodování. Nebylo totiž jasné, co mají Japonci v úmyslu. A i když Nimicovo velitelství, velitelství správně odhadovalo, že jde o pokus obsadit Atu a Kisku, Teobald sám se přiklánil k názoru, že se nepřítel bude snažit vylodit někde mezi umnakem a studeným zálivem ve snaze zmocnit se Dutch Harboru. Kdyby k tomu došlo, hrozilo spojeneckým zájmům daleko větší nebezpečí, než když Japonci obsadí několik ostrovů na západním konci řetězu. Proto se kontraadmirál nakonec rozhodl rozmístit plavidla svého svazu tak, aby chránila především východní Aleuty a Aljašku. Krátce po 8. hodině raní 3. června se palubní letouny z Rujoa a Junioa objevily na nad Dutch Harborem. Během 20-minutového náletu způsobili značné škody na pozemních zařízeních, zničili radiostanici, ubikace a několik hydroplánů zdržujících se přístavu. V 9 hodin přiletla druhá vlna. Tentokrát zasáhly americké stíhačky, stíhačky z letiště na Umnaku, a dva nepřátelské bombardéry se střelili. Následujícího dne, v dopoledních hodinách, Kakuta udeřil po třetí. Teobaldův slas byl v tu dobu zálen od japonských letadlových lodí asi 500 mil a nemohl proti ním zasáhnout. Vzlétlo pouze několik létajících pevností z letišť na Aljašce, ale nálet však neměl úspěch. Ani Junio, ani Rujo se jim nepodařilo zasáhnout tu dobu obdržela Hosol první naléhavé depeše od velitele spojeného loďstva, admirála Yamamoto nařizující, aby okamžitě odeslal Kakutu v druhý úderný svaz na jich, kde se připojí k prvnímu údernému svazu letadlových lodí viceadmirála Čujčího Naguma operujícím u Midvaje. Midway je přesně řečeno ke zbytkům tohoto svazu, nebo těho čtyři letadlové lodi již byly zničeny. Současně byl viceadmirál Ho Sogaja informován, že okupace západních Aleut, stejně jako atolu Midway, je dočasně odložena. V 19 hodin 30 minut Yamamoto dispozice změnil a Ho je rozkázal Kisku, Adak a Atu obsadit tak, jak bylo plánováno. Lodi obou okupačních svahů, stahujících se od Aleut, změnili kurz o 180 stupňů a opět se vraceli na sever. O půl hodiny později Yamamoto nařídil, aby k Midway neplul ani Kakutů svaz, ale aby zůstal na severu a podpořil aleutskou operaci. Veditel spojeného rodstva si v tu dobu plně uvědomil, že velká bitva o Midway je zcela ztracena a dvě Kakutovy lehké letadlové lodi už nemohou na věci nic změnit. Za této situace naopak úspěšné provedení severní operace poslouží ke zmírnění dopadu Midwayské tragédie. Viceadmirál Ho zřejmě znepokojen objevením amerického letiště na Umnaku, o kterém Japonci neměli do té doby potuchy, rozhodl neobsazovat Adak, vzdálený od Umnaku pouhých 350 mil, a 5. června ráno nařídil okupačnímu svazu mířícímu k Adaku změnit kurz k Atu a tam vysadit i jednotky původně určené pro Adak. Ráno 7. června se 1200 vojáků japonských okupačních sil vylodilo na Atu, nejzápadnější výspě Aleutského řetězu, a ten týžden kolem 550 Japonců obsadilo 400 mil na východ vzdálenou Kisku. V obou případech se invazní jednotky zmocnily ostrovků bez boje, protože americké posádky se na Atu ani Kisce nenacházely. Za několik dnů po tomto snadném úspěchu Kakutu svaz letadlových lodí ze severních vod odplul a zůstal tam jen viceadmirál Boshiro Sojagaja, ve funkci vrchního velitele sil severní oblasti s úkolem zabezpečit obranu a zásobování obou čerstvě dobitých a leudských ostrovů. Svoje velitelství Hosogaja zřídil na základně v Paramuširo na Kurilských ostrovech 650 mil západně od Atu. Stejně tak zůstal na severu i kontradmirál Theobald, velitel amerických severomorských severo-tichomorských sil odpovědný admirálu Nimicovi za to, že Atu a Kiska zůstanou pod dohledem a kontrolou tak dlouho, než bude možno Japonce odtud vyhnat. Teobald řídil svoje velitelství na Kodiaku, velkém ostrově, ležícím jihovýchodně od Aljařského poloostrova. Následovalo devět měsíců podivné války, vedené s obou stran bez válného natření a zápalu v nevlídných mlhách a pod příkrovem nízkých převalujících se mraků po většinu času zastínujících studené severské slunce. Žádná z bojových akcí, ke které tady došlo, neměla pro průběh války v Tichomoří většího významu. Japonci, zejména poté, co je začali stíhat neúspěchy, vůbec nehodlili užít aleut jako odrazového můstku k útoku na Alješku a západní pobřeží Spojených států, na druhé straně američané, byť šlo o cestu, neměli v úmyslu postupovat k mateřským japonským ostrovům přes Aleuty. Po dlouhou dobu zůstávalo všechno na mrtvém bodě, kdy Japonci prostě jen drželi dva nevýznamné ostrovy a američané jim celkem snadno bránili, v jejich eventuálním vojenském využití tím, že pravidelnými nálety ničili vše, co nepřítel na ostrověch pracně vybudoval a narušovali zásobování tamních posádek. Velké vzdálenosti a nepohoda podvazovaly aktivitu obou soupeřů. Americké velení by asi ponechalo japonské posádky na Atu a Kise jejich osudů až do konce války. Nebýt skutečnosti, že Aleuty byly územím spojených států. Vláda, generálové i admirálové byli pod soustavným tlakem tisku a veřejnosti, stěžujících si na tento nedůstojný a národní cítění urážející stav, kdy nepřátelská okupace Znesvěcuje americkou půdu. Proto vrchní velitel válečného námořnictva, admirál King, naléhal na admirála Nimice, aby proti Japoncům na severu postupoval aktivněji. A Nimitz se ve stejném duchu obrasil na kontraadmirála Teobalda. Ten ale zatím neměl prostředky k radikálnímu zásahu, a tak kromě leteckého bombardování, a ostřelování obou ostrovů děly, občas připlouvajících křižníků a torpedoborců, se po řadu měsíců nic významného nezměnilo a nedělo. V srpnu 1942, když vleklá bitva o Kvadrán kanál začala vyčerpávat japonské síly, i Hossogaja přišel o většinu svých lodí které byly odvoleny do jižních vod. Aby zlepšil situaci, zahájil na Atu a Kise přípravné práce ke stavbě letišť. Přírodní podmínky na obou ostrovech, zejména na Kisce a omezené prostředky jimž disponoval, zamýšlený projekt téměř znemožnili a práce postupovaly nesmírně pomalu. Ve stejnou dobu i kontraadmirál Theobald rozhodl postilit americké pozice, Aleutách vybudováním letiště, které by umožnilo stíhačkám doprovázet bombardéry až nad Kisku. Koncem srpna se američané vylodili na Adaku, vzdáleném od Kisky 210 mil, a už za 14 dnů odtud vzlétali první lightingy. Japonce okupace Adaku znepokojila. Znovu se objevily obavy, zda nepřítel přece jen neuvažuje, o využití severní cesty k průniku přes Kurily k samotnému Japonsku. Přestože v srpnu japonský hlavní stan stáhl posádku z Atu a soustředil všechnu sílu, síly na Kisce, koncem října bylo přijato nové opatření. Transportní lodi přivezli čerstvé jednotky a Hosogaya mohl posílit jak Kisku, tak znova obsadit nedávno vyklezený ostrov Atu. Tento krok svědčí o významu, jaký Tokio, a přitom zcela zbytečně, ale tam v tu dobu přikládalo. Přestože soufale potřebovalo vojska na Kvarelkanálu, vyslalo na sever posily. V prosinci 1942 kontradmirál Theobald navrhl obsadit ostrov Amchitka, ležící pouhých 60 mil východně od Kisky. Ostrov měl dobrý přístav, ale co bylo nejdůležitější, bude-li na něm zřízeno letiště, mohou odtud startující letovny využívat i krátkých období dobrého počasí k útokům na Kisku, nebo ti budou mít na dosah ruky. Proti obsazení Amchytky, i když, jak se později ukázalo, šlo o velmi užitečný krok, se postavilo velení pozemných vojsk. Generálové se domnívali, že je zbytečné a nerozumné vysílat jednotky na ostrov v Aleutách za situace, kdy je potřebovali na mnoha jiných místech Tichomorského válčiště. Admirál Ninmic však rozpoznal prospěšnost Teobaldova návrhu, podpořil jej a získal souhlas. Ten souhlas mu udělil výbor náčelníku štábu. Provedení operace bylo tedy prosazeno ale mezi kontraadmirálem Tobaldem a jeho partnery z velení pozemních vojsk vzniklo takové napětí, že Nimitz, aby předešel dalším nežádoucím třenicím, jej 4. ledna 1943 nahradil kontraadmirálem Thomasem Kinkadem. Dne 12. ledna pět transportních lodí vysadilo na Amchytce několik set vojáků bojových jednotek a pracovních oddílů. Po obsazení Amchytky japonské velení pochopilo, že neposílili, neposílili rychle své posádky v Aleutách, nedokončili rozestavená letiště a nezvýšili tlak na nepřátelské posásobovací trasy v této oblasti, bude zakrátko přinucenou ostrovy opustit. Přestože boj o kvadralkanál dosahoval v této době své rozhodující fáze, a kladl vysoké nároky na japonské loďstvo i pozemní vojsko, Japonci se neodvážili s Aleut odejít. Měli obavu, že tím zcela odkryjí kurily. Přitom a viceadmirál Sojaga si dobře uvědomoval, že čas pracuje neúprostně proti němu. Bude trvat jen pár týdnů, než američané uvedou do provozu letiště na Amkitce, zatímco výstavba japonských kozetových drah na Kise a Atu vázla na potížích působených mimořádně obtížným terénem a nedostatkem stavebního materiálu a těžkých strojů. Nicméně začátkem února 1943 obdržel z Tokia rozkaz držet západní aleuty za každou cenu a zajistit tak obranu Kurilských ostrovů. V tu dobu štáb kontradmirála Kinkejda připravoval plány na vyhnání Japonců z Aleut. I když prvořadným cílem byla Kiska, tak vzhledem ke stále trvajícímu nedostatku dopravních lodí a vojsk, kontradmirál spolu s velitelem pozemních vojsk v Aleutské oblasti generálmajorem Johnem Devitem navrhli v první fázi obsazení Atu, kde předpokládali, že nepřátelská obrana bude podstatně slabší a operaci bude možno provést s menšími silami, než by si vyžádal útok na Kisko. Výborná čelníku štábu návrh schválil a datum vylodění na Atu bylo stanoveno na 7. května 1943. Mezitím se viceadmirál Holsogaja snažil ze všech sil posádky na Atu a Kisce posílit. Zásobit je, a dodat materiál potřebný k dokončení letiš. Začátkem března se mu podařilo proniknout s jedním konvojem americkou blokádou a 22. března vyplul z Kaloutám k s dalším konvojem. Tři transportní lodi mířící k Atu doprovázely dva těžké a dva lehké křižníky a čtyři torpédovorce. Bitva u Komandorských ostrovů. V ranních hodinách 26. března 1943 křižovala 180 mil západně od Atu a asi 100 mil jižně od komandorských ostrovů, ležících mezi Kamčatkou a Aleutami, operační skupina kontraadmirála Charlesa McMorrise. Zdržovala se v této oblasti již několik dnů, neboť šlo o trasu užívanou japonskými loďmi připlouvajícími z kurilských ostrovů a kontraadmirálovým útokem bylo zabránit jim, aby svůj náklad dovezli na Atu a Kisku, kde byl netrpělivě očekávat. Pravidla americké skupiny Pula v Koloně, v čele torpedoborec z za ním McMorrisova vlajková loď, což byl lehký křižník Richmond, následoval torpedoborec Bailey, na jeho špalubě se nacházel velitel 14. 14. eskadry torpedoborců kapitán Ralph Rix a poté další torpedoborec Dale a za ním jediný těžký křižník skupiny Salt Lake City a kolonu uzavíral torpedoborec Menegen. Lodi pluli rychlostí asi 15 uzlů a pro případ možného útoku japonských ponorek neustále měnili kurz. Začínal nový arktický den. Do východu slunce zbývala hodina. Teplota byla těsně pod bodem mrazu a vál slabý jihovýchodní vítr, lehce čeřil temně zelenou mořskou hladinu. Bylo mimořádně jasno s velmi dobrou viditelnost. Posádky právě skončily se snídaní a lodi přecházely na ranní bojovou pohotovost, když radiolokátory na čelním torpedovolci Koulen a křižníku Richmond ohlásili pět nepřátelských plavidel 8 až 12 mil severním směrem. Kontraadmirál McMorris okamžitě nařídil vytvořit bojovou formaci sousedinou kolem jeho vlajkové lodi Richmondu. Zatím nebylo zcela jasné, o jaký druh nepřátelských plavidel jde. Zdálo se, že se jedná o transportní nebo nákladní lodi. Doprovázané torpé doborci a možná jedním lehkým křižníkem. Jak se rozednívalo a na obzoru se objevovaly silitu japonských plavidel, bylo zřejmé, že jich víc, než předpokládal původní odhad, ale přesnější identifikace stále ještě nebyla možná. Krátce po osmé hodině raní přišlo nepříjemné překvapení. Napřed byl rozpoznán jeden těžký křižník a poté hned další. Obě lodi vysokou rychlostí zkracovali z pravoboku vzdálenost dělící je od McMorrisova svazu a když se objevily na dohled ještě dva další japonské lehké křižníky, bylo jasné, že se američané setkají s hlavními silami Hosogajova loďstva. I Japonci pluli zpočátku v linii v čele Hosogajova vlajková loď, těžký křižník nači, za ním druhý těžký křižník Maja, pak lehký křižník Tama, torpedoborec Wakada, torpedoborce Vakaba a Hatsushima. Lehký křižník Abukuma s velitelem první divize torpedoborců kontraadmirálem Tomo Kazuem Morim, poté torpedoborec Ikazuchi, následován Asakamaru a Sakiromaru, dvěma rychlými, a silně vyzbrojenými tun, tunovými dopravními loďmi, přebudovanými na pomocné křižníky, a liny uzavíral torpédoborec Inazuma. Japonské uskupení Mizu na sever, kde se mělo setkat s pomalou nákladní lodí San Komaru, která vyplula již dříve doprovázena jedním torpedoborcem. Zhruba ve stejnou dobu, kdy americký radar odhalil přítomnost nepřátelských plavidel, se na Asaka Maru rozblikalo červené signální světlo. Navigační důstojník zahlédl ve vzdálenosti 13 mil na jižním horizontu McMorrisovi lodi. Okamžitě byl informován viceadmirál Hoso Gaja. Rozezvušily se klaxony, Posádky blesku rychle zaujímaly místa na bojových stanovištích. Hosogaja nařídil bojovým plavidlům změnit kurz na jich, vstříc nepříteli, zatímco dopravní lodi pokračovaly dál na sever. Brzy se kontury amerických lodí začaly rýsovat na pravoboku nači a spravodajský důstojník lajkové lodi se snažil je identifikovat podle nákresů a charakteristik uváděných v příručce japonského námořnictva. Rozeznal lehký a těžký křižník, doprovázené čtyřmi torpédoborci. Před nelehkým rozhodnutím stál v tomto okamžiku kontradmirál McMorris. Bylo zřejmé, že nepřátelské uskupení je nejméně dvakrát silnější než jeho skupina. Jen křižník Maja byl o 44 000 tun těžší, než jediný jeho těžký křižník Salt Lake City. Kromě toho, oba japonské těžké křižníky měly ve srovnání se Salt Lake City o tři uzle vyšší rychlost. Má se za takového poměru sil pouštět do boje? Jestliže ano, jakou má zvolit taktiku? Americký velitel nakonec učinil odvážné, ale současně i riskantní rozhodnutí. Pokusí se dostihnout a potopit transportní plavidla, přičím se bude snažit udržovat od nepřátelských křižníků maximální odstup, který jim nedovolí naplno využívat jejich velké palebné převahy. Tato taktika mohla mít úspěch pouze za předpokladu, že by se Hosogaja dopustil chyby a uvolnil McMorrisovi k transportním lodím cestu. Naděje byla malá, ale americký velitel ji přesto nechtěl nevyužít. 8 hodin 37 minut oba japonské těžké křižníky zahájili svými 203 mm hlavními děly ze vzdálenosti 10 mil palbu na Richmond, plující v čele americké formace. Richmond odpověděl hned, jakmile nepřátelské křižníky zkrátili vzdálenost natolik, že se dostali na dostřely jeho vlastních 152 mm děl. O pět minut později americké uskupení změnilo kurz na západ Vzdálenost od nepřítele se obět prodloužila a děla Richmondu zmlkla. I Japonci polebili v plavbě. Ohlíželi se po významnějším cíli, než byl lehký křižní. Po Late Salt Lake City, plující asi tři míle za Richmondem. Děla Salt Lake City poprvé zaborácá v 842 a jen během obratu na západ vypálili přední dělové věře 16 sal. Již čtvrtá Zasáhla japonskou vlajkovou loď nači. U základní mostku nepřátelského těžkého křižníku se zablesklo a vyšlehly plameny. Dobře mířená byla i šestnáctá poslední salva, a po jejím dopadu se v blízkosti předního komínu nači náhle vyvalil hustý černý kouř, příznačný pro hořící olej. Oba americké křižníky v tu dobu dokončovaly rychlosti 25 uzlů obrat na jeho a čtyři torpédoborce zaujali postavení poněkud vzadu na jejich levoboku. Svaz se po dokončení manévru dostal do nevýhodného postavení. Lodi byly obráceny k nepříteli záděmi, takže Salt Lake City na něj mohli zaměřit pouze pět děl zadních věží, zatímco pěti dělům předních věžích bránili ve střelbě palubní nástavby. Tak proti 20 japonským 203 mm dělům se mohl americký svaz bránit jen pěti děli stejné ráže. Po celou dobu američané s napětím sledovali nači a všichni doufali, že poškození japonské vlajkové lodi je vážné. Bohužel nebylo tomu tak. Sloup černého kouře se pomalu zmenšoval a zmizel úplně. Japonské protipožární čety si dokázali s ohněm poradit. Nači pokračoval dál nezmenšenou rychlostí, a jeho palba nic nestratila na své pravidelnosti. Iho Sogaya začal měnit kurz, přibližoval se a tím mařil nek Morisovu naději na dostižení a napadení odplouvajících transportních lodí. Za této situace americký velitel nařídil zvýšit rychlost o tři úzle a pokoušel se od nepřítele odpoutat. Japonská plavidla, osvětlovaná záblesky u úst jejich děl, se v tu dobu rýsoval jako tmavé siluety na šedém horizontu ve vzdálenosti necelých deseti mil na levoboku. Velitel Salt Lake City, na který se soustředila pozornost nepřátelských dělostřelců, kapitán Bertram Rogers, vedl svou loď skvěle. Přestože poté, co byl křižník téměř 6 měsíců opravován po poškozených, utrpěných bitvě u mysu Esperance za bojů o koral kanál, Neměl možnost s téměř novou posádkou absolvovat v potřebném rozsahu cvičné střelby, a přestože teprve před 11 dny se připojil k Morisovu svazu a nebyl čas na propracování společné taktiky, Salt Lake City nyní představovala hlavní bojovou jednotku amerického skupení a především on odrážel nápor mnohonásobně silnějšího nepřítele. Kapitán Rogers. Pozorně sledoval dopad japonských granátů a vychází z odhadu, jakým způsobem budou při následujících salvách japonští dělostřelci korigovat palbu, okamžitě dával kormidelně příkaz ke změnám kurz. Výkony důstojník křižníku, fregatní kapitán Wartington S. Baitler, popsal, co se dělo v těchto minutách na můstku takto. Kapitán z lodí kličkoval. Mezitím jsme si povídali. Kapitán se otázal: Tak, Worty, kterým stěrem se obráníme teď? Já jsem odpověděl: Zatím byly vaše odhady perfektní, kapitáne, hádejte znova. Otočil doprava nebo doleva a místo, na kterém bychom se nalézali, kdybychom nezměnili kurz, bylo pokropeno 10 nebo 15 203 mm granáty. Potom se nám neobrátil se širokým úsměvem na tváři a řekl jako školák, kterému se podařila rošťárna. Horty! Zase jsme je převezli. Salt Lake City stále nesou celou tíži bitvy. Torpédoborce se zatím dobu nezapojili, protože na tak velkou vzdálenost bylo zbytečné plítat munici a torpédy, a Richmond vypálil jenom občas. Poté, co na japonské vlajkové lodi Načí způsobila porucha v rozboru elektřiny dočasné přerušení palby, Salt Lake City obrátil pozornost na druhý japonský těžký křižník Maya. Vystřelil na něj několik sál, když náhle načí i Maya začali obracet kýhu, zřejmě v úmyslu zabránit Američanům v ústupu k Kaleutám. Krátce na to, v 9 hodin 10 minut, byl Salt Lake City poprvé zasažen. Japonský granát narazil z velké výšky pod ostrým úhlem na, na trub u čáry ponoru sklouzl po pancéřové obšívce a explodoval v těsné blízkosti lodního dna. Křížník se otrál, otřásl. Zdálo se, že se na okamžik zastavil. Hned však pokračoval nezmenšenou rychlostí dál. Plátování naštěstí odolalo. O minutu později katapulto, katapultoval načina Hosojovů příkaz hydroplán, který měl korigovat palbu lodních děl jakmile byl letoun hlídkami na amerických lodích zpozorován, obrátili se k obloze hlavně 127 mm děl. Protiletadlová palba byla tak silná, že japonský pilot její nápor vydržel jen chvíli, než se stáhl do úkrytu v hustých mracích. V 9.20 byl nači zasažen znovu a tentokrát se zdálo, že je situace vážnější. Nepřátelská loď zpomalila a nad zadními nástavami se zvedla oblaka kouře. S největší pravděpodobností byl příčinou jejich potíží 127 mm granát, vypálený jedním z amerických torpedoborců, které se už též zapojili do boje. Granát prorazil pancéřování dělové věže číslo 1, explodoval uvnitř a nejenže usmetil obsluhu do posledního muže, ale způsobil i rozsáhlý požár, se kterým si posádka už nedokázala poradit tak snadno, jako v případě prvního zásahu. Zatímco nači bojoval s plameny, na obloze se znovu objevil nepřátelský letoun a opět byl přivítán palbou z palub Salt Lake City a Richmondu. Tentokrát japonský pilot prokázal více odvahy a to se mu stalo osudným. Po zásahu protiletadlovým granátem začal hydroplán ztrácet výšku, a když za několik okamžiků zmizel z dohledu, zůstávala za ním stopa kouře. Příštího dne osádka amerického lítkového bombardéru, letícího tímto směrem, zahlédla nedaleko místa bitvy na hladině převrácený vrak letadla.